Já myslím, že rozhodující na moje formování byl můj otec, rodinné prostředí. Vyrůstal jsem v malém bytě, relativně malém bytě, kde všude byly obrazy. Vyseli obrazy, obrazy byly pod židlemi, pod stoly, pod skříněmi, všude byly obrazy, všude byla vůně terpentínů, barev. Takže pochopitelně to na mě zapůsobilo. A už jako malej jsem chodil se malovat, chodili jsme do plenéru. A zvláštní bylo, že jsem měl jako svého první učitele, to nebyl ten můj otec, ale byl to jeho učitel, který ho učil v roce 36 až 39, který potom mě učil v roce 1977 až 1978. To znamená, po 40 letech učil stejný profesor otce a syna, což bylo velice zajímavý. Byl to Miloš Malina, velice významný český malíř, bohužel v dnešní době dost jaksi opomenutý. Po válce dokonce byl nějaký čas asistentem Emily Filip na Umprum, takže opravdu jméno je důležité. Vedle Miloše Maliny to byl můj profesor z Pražské akademie výtvarných umění a to byl Jan Smetana. Dnes již bohužel tedy zemřelý legendární člen skupiny 42. Jehož barevnost a hlavně i malířská kultura, kultivovanost na mě zapůsobila a do třetice ten malíř, který ještě žije, malíř belgického původu, který žije ve Francii, Pierre Aljašinský, poslední člen legendární skupiny Kobra, jehož takový exuberantní expresionismus, úplně takových křivkových útvarů, vzájemné prolínání, prostupování organických tvarů, zvířecí a tak dále, na mě zanechal jaksi jasný vliv a dá se říct, jakousi fúzí, kombinací těchto tří, nebo umění těchto tří malířů, se dalo základ k tomu názoru, kterému jsem zůstal věrný do dneška a v jehož orbitu se stále pohybuje. Takže mé začátky byly ve znamení krajinomalby, takové dá se říct běžné realistické malby, kterou asi prochází každý, kdo začíná malířství a postupně se ovšem začal z té krajiny extrahovat její detail. A k tomu extrahování nebo vůbec k tomu detailu krajinému mi přivedl opravdu velice silný zážitek za to návštěva skliníků, kde vlastně je vlastně jakýsi konglomerát přírodních detailů. A dá se říct, že právě v těch sklenících jsem našel vlastně jakýsi zárodek svého příštího a doslova dosavadního malířského názoru. To znamená vegetabilní motivy, organické motivy, prolínání, vzájemné postupování forem přírodní, že v takové té typické bizary. Je velice blízký třeba surrealismus, takový ten organický surrealismus, právě vychází z té přírody, z té její bizarnosti, že? A postupně jsem začal do těch konglomerátů vegetabilních zakomponovávat detaily, už tedy ne vegetabilní, ale detaily z té říše, tedy živočišné, původně to byly ptáci, později se k ním přidali ryby, hmyz a vytvářel jsem celé série, hmyzí série, ptačí fragmenty a dá se říct, že dneska dělám takovou malbu, která všechny tyto motivy spojuje, syntetizuje. Vlastně jakousi syntézu, vytvářím jakési konstrukce, mám rád vertikální formát, kde jakoby skládám doslova, skládám jakési bizarní takové jaksi souhmotí, která jsou složená právě z těch detailů. Dá se říct, že ten celek je abstraktní, ale ten detail té malby, ten vždy je realistický, vždy vychází z toho konkrétního zážitku, z té přírody tedy a vlastně z těch obyvatel toho přírodního kontextu.